Nabízíme k dlouhodobému pronájmu nádherný slunný byt o dispozici 3+1. Tento 120 metrů velký byt se nachází v nejvyšším patře moderního komplexu v ulici Volejbalistů v centru Českých Budějovic. Byt je určen pro náročné klienty, kteří hledají exkluzivní bydlení na skvělé adrese. Po příchodu do bytu uvidíte dlouhou chodbu s vestavěnými skříněmi. Po pravé straně je samostatná toaleta, koupelna se sprchou i vanou, sauna a šatna vybavená pračkou a sušičkou. Koupelnou můžete projít do ložnice, má ale i svůj vchod z chodby. Dále jsou zde dva dětské pokoje a technická místnost. Třešničkou na dortu je obývací pokoj s velkými skleněnými portály, kterými projdete na terasu s výhledem na řeku. Nádherná bílá kuchyňská linka je vybavena americkou lednicí, troubou, mikrovlnkou, myčkou a vestavěným kávovarem. Všechny pokoje jsou klimatizované a vybavené nábytkem od italských designérů. K bytu patří jedno parkovací místo. V dosahu je veškerá občanská vybavenost. Nájemné za byt činí 30 000 korun měsíčně plus 10 000 korun zálohy měsíčně. Jistina je 50 000 korun a provize realitní kanceláři ve výši jednoho nájemného plus DPH. Rádi vám tento luxusní byt ukážeme. Majitelé si vyhrazují právo vybrat si nájemníka dle vlastních požadavků.